Kylian Mbappé, francouzský fotbalový útočník, přestoupil z Paris Saint-Germain do Realu Madrid. Tento přestup byl jedním z největších v historii fotbalu a očekávání byla obrovská. Fanoušci Realu doufali, že právě Mbappé bude tím, kdo naváže na odkaz Cristiana Ronalda a znovu pozvedne tým k evropské dominanci. Ale jak to, že se mu zatím nedaří tak, jak si všichni představovali? Začněme jeho statistikami. Mbappé má za sebou 16 ligových zápasů, ve kterých vstřelil 10 gólů. V evropských soutěžích přidal další 2 góly v 6 utkáních. Na první pohled to nevypadá špatně, ale od hráče jeho formátu fanoušci očekávají něco víc. Například dominanci na hřišti, rozhodující momenty, které Real Madrid posunou k vítězstvím. Jenže takových momentů zatím není mnoho. Jeden z největších problémů se ukázal během zápasu proti Athletic Bilbao, kde Mbappé neproměnil klíčovou penaltu. Real kvůli tomu přišel o důležité body. Tato situace vyvolala vlnu kritiky ze strany médií i fanoušků. V Realu Madrid je tlak na hráče obrovský a chyby se tu neodpouštějí tak snadno jako v jiných klubech. Dalším faktorem, který může hrát roli, jsou taktické problémy. Real Madrid má svůj herní styl, který nevždy sedí Mbappého preferencím. Kylian rád operuje v otevřených prostorech, využívá svou rychlost a techniku. Jenže v La Lize se často setkává s hluboko postavenými obranami, které mu takové možnosti nedávají. Navíc musí sdílet hřiště s dalšími hvězdami, což komplikuje jeho roli v týmu. A nesmíme zapomenout na psychologický tlak. Přestup do jednoho z největších klubů světa není jen o fotbale. Hráč čelí srovnávání s legendami jako Cristiano Ronaldo nebo Karim Benzema. Očekává se od něj, že okamžitě převezme jejich roli a povede tým k úspěchům. To všechno vytváří obrovský tlak, který může ovlivnit i tak zkušeného hráče, jako je Mbappé. Na druhou stranu, Mbappé je teprve na začátku svého působení v Realu Madrid. Adaptace v novém klubu, nové lize i nové kultuře nějaký čas trvá. A pokud někoho můžeme považovat za hráče schopného překonat tyto překážky, je to právě Kylian Mbappé.